A jdeme uzavírat. Uzavíráme tak, že vezmeme jakoukoliv osnovu a přendáme takhle zadem za tu vedlejší. A podržíme. A zase zadem podržíme. Schováme. Tady tu poslední povytáhneme si tu první. A první kolo uzavírání máme hotové. Neutahujeme zase tak moc, protože v rámci druhého kola tam budeme do těch oček zase dávat ty osnovy. A jedeme druhé kolo. Máme to venku. Takhle. A vlastně protáhneme přes tu, nebo skrz tu vedlejší osnovu. A čouhá nám to dovnitř. Dávejte pozor na to, aby se vám ty dva pediky jakoby nekřížily, aby to vypadalo hezky. Tak. A teď budeme zastřihávat tady vevnitř. Nezastřiháváme úplně nakrátko, protože aby nám to z toho potom nevyjíždělo. Necháme to zhruba vždycky tak, aby nám to přešlo přes... Tady vidíme, že vcházíme dovnitř, tak ustřihneme ještě, aby nám to šlo minimálně přes tu další osnovu. A jenom aby nám prostě nevylejzal ten pedik ven, takže vezmeme ideálně zahradnické nůžky a odstříháváme. Jo, zase tady jsme vylejzali dovnitř, takže aby nám to neprolejzalo ven. Odstřihneme poslední. A koukneme tady dovnitř, tady vlastně jak jsme nastavovali nebo jak jsme končili, tak nám tady přebývá zase to, čím jsme proplejtali. Takže zase to zkrátím, aby to nepřebývalo moc. Pozor na to zkracování, neskracovala bych to nic úplně jakoby na doraz, protože by se potom mohlo stát, že by se vám zvoneček začal rozplétat. Tak, tady máme základ zvonečku. Ještě si ukážeme, jak uděláme tady to ouško, na který potom budeme zvoneček moc pověsit. A máme dvě možnosti, jak udělat ten střed zvonečku. Vlastně provlíkneme zase pedik a navlíkneme korálek, pokud tam chceme mít zvoneček, a nebo můžeme do zvonečku dát rolničku, že nám zvoneček bude zvonit. Ukážeme si, jak se dělá to kolečko, na který se zvoneček věší. Vezmeme si zbytkový kousek pediku, zatočíme a jenom jednoduše podle toho, jak chceme, aby bylo to kolečko velké, tak takhle proplejtáme. Zase ten pedik musí být samozřejmě mokrý, aby se nám to dobře oplejtalo. Opleteme zhruba třikrát to kolečko. Pokud zase chceme na něm mít korálky, zapracujeme korálky, navlíkáme a oplítáme s korálkama. Tak na závěr vezmeme zbytkový pedik a uprostřed dáme takhle mezi dvě, navlékneme kolečko a zase tady protáhneme zvonečkem. Tady máme obě části pediku, vezmeme obyčejný korálek a navlíkneme na obě části pediku, tím to utěsníme a suneme úplně až nahoru. Můžete samozřejmě přivázat provázkem, ale tohle je takový přírodní. Tak, a když budete chtít, můžete druhý korálek navlíknout tady na ten konec a budete mít zvoneček kompletní. Bude vypadat vlastně takhle.